Tam máš pak jistotu, že fakt tři hodiny, co ta duna trvá, ty ani nemůžeš se podívat na ten mobil. Jestli někdo volal, jestli někdo ty vole prostě, jo. Jako kamaráde, to je docela dobrý test toho, jestli máš brain rot nebo ne. To byly dvě holky a byly celou dobu na TikToku a na Instagramu. Ale fakt jako prostě oni se dívali tři minuty na toho Goslinga a každý tři minuty periodicky vytáhnuli mobil a stejný kruh dopaminový. Půjde Instagram. Nepadneš na to nový tichý místo do kina? Určitě! Proč už to je v kinech? Uka. Oh. Ve by měl mít... Jo, jako, on je, no. Je, takový to. Helna. Lidi píšou, že to je real, ale... Pulsárka, tvoji vlastní lidi píšou, že to je real. Ty jsi teďko zrzek bez duše. Jo jsem, tak proč píšeš hell na nejdřív? To nechápu. Se jdu podívat. Dobré, a co liberec, moment, co liberec, co liberec, co liberec. Horizont jenom ve 2020. Ne! Narvaný, on to má 100 minut. Si nemá slidit, tenhle týden oznámilo, že do konce léta bude každý úterý, bude levný úterý. Ale je to jako, je to jako masakr 24 už prostě půl roku v kuse se píčou na Moizon finanční reporty, nikdo nechodí do kina. Jestli jste si mysleli, že návštěvnost kin byla tento rok doposud slabá, tak to jste ještě neviděli čísla z posledního víkendu. Na filmy TOP 20 si našlo cestu 4,8 tisíc diváků. Bez covidové pauzy, covidový, jsou to nejnižší čísla v tomto století. To je masakr tohle. V USA pokračuje v krasojízdě v hlavě 2, ale u nás to jedí, u nás jenom, to prostě přeložili. U nás můžeme jenom tiše závějet a kroutit hlavou nad posunutím, protože u nás to dali až na červenec. Na Slovensku už to má běží v hlavě a světově už je to teď, už to překonalo druhou dunu za dva týdny. Reálně ten v hlavě dá celosvětově miliardu a půl. Úplně na pohodu. To bude jak Barbie. A v Česku to prostě přeložili, protože teď chodí málo lidí, tak se rozhodli film, na který by naběhli celý rodiny, přeložit prostě dál do léta, kde se to bude být s Jápadou k čtyřkou. Páješ září na promítání Interstellaru po deseti letech? Jo, Denisa říkala, že to ono, že by to mělo být v IMAXu, že to jako, že to mají asi potvrzený, že by měl být v IMAXu po IMAXu deseti, na desetiletý výročí Interstellar, no, takže to bych jako velice rád šel protože hej no. V Liberci to je teďko blbý no, protože oni furt rekonstruujou, až, oni až vlastně v září bude otevřený rekonstruovaný Sinestar, takže ty nemáš teďko ani tu alternativu, prostě toho Sinestaru no. Až do 31. srpna no. Takže prostě oni až v září otevřou, pak tam sice bude čtvrtý Pětr Deluxe sál, ale teď jako momentálně je fakt jenom možnost jenom Cinema City a to v Liberci tady znamená, že tyhle z ty menší filmy nebo víc jako, míň, jako, návštěvnické atraktivní filmy, což už je dneska skoro každý, pokud to není animák, dávají jenom 8 večer, no. Normálně lidi přes den pracují, no, No ale jak studenti tam mohli jako zajít, když si končil dřív práci, jak si mohl zajít, tady jde o to, že v Česku to jako teď jako fakt strašně upadlo, no. Ten COVID nastartoval lavinu, která minulý rok jí jako hodně zpomalil Oppenheimer, Barbie a tohle je to všechno, ale tenhle rok, ty si prostě tenhle rok, je to extrém, ještě s těma odkladama, kde minulý rok se prostě byly ty stávky, že jo, Tak tenhle rok, ty vole, to teď zachraňuje až to v hlavě a snad to jako až jde půl a Wolverine, no. Za mě ty filmy byly za poslední dobu slabé a až na pár výjimek ještě nějakou dobu budou. Minulý rok byla Tuna na filmu i her a i tenhle ten rok jako je to hodně o těch menších filmech. Ty eventy ala Oppenheimer, Barbie, Joker 2 v hlavě a tohle to. Tak jako to, tak jako Duna druhá, že jo, tohle to všechno. Kaskadér byl skvělý s, s Goslingem, jsem si fakt jako užil ty poor u nás byly vlastně v lednu s to s, s Stone, ty byly to jako bylo skvělý, takže to, takže věc je taková, že fakt jako to, no, to, to zdražování stupenek je jako brutálno, to prostě momentálně jako Nej, není, není to příjemný ty ceny v kombinaci s popcornem, speciálně v Praze, a oni vidějí, že mají nejnižší návštěvnost tady z sto století. A stejně nejdou jako níž s těma stupenkama, aby přišlo víc lidí, je to takový, jako už si fakt jako vybíráš. Hlavně distributoři a celkově ty, ty filmaři tomu nejdou vůbec naproti tím, že ten Fall Guy, oni jakmile viděli, OK, ten první víkend je slabý tržebně, tak odklepli a byl na placeným vlastně vodu, na 4 káčku byl za dva týdny nebo za, za, za dva a půl týdne od premiéry, kdy jsme byli v IMAXu, byl uh, online ve 4K. To je absolutně crazy. Kino bylo jenom pro bohatý, no. Takhle, jakoby zatím, zatím by kino stojí míň, než stojí burger v Liberci. Já si myslím, že vzhledem k tomu, kolik stojí dovolený, kol jako stojí letět ve, jako to, do Benátek, nám hned na hned kde je online? Na internetu. Takže to udělej si domácí kino. To ti neřeší ten problém s tím, že na ty filmy musíš čekat. to by to, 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 pak jako, to je prostě to. Takže oni vlastně jako fakt to, na, oni ty lidi, ty lidi si zvykli na to, že to je rychle na streamingu a rychle jako online k zakoupení ten film. To znamená, že automaticky líknu na každý pirátský stránce a na tomhle tom, na, na apkách a to. Ale zároveň to dělají. Jakmile film neotevře automaticky za čtvrt miliardy, tak je to okamžitě prostě to dáváme co nejrychlejš na placený vod. Tak kolo. Jako takže vlastně fakt jako ty, ty vycvičíš to publikum, no. Ty liberáti nehrají s roli, nehrajou tak velkou jako dřív, no. R prim, prim nehraje ani ta cena těch lístků, prim hraje to, že prostě není zájem. Že fakticky ty vidíš, teďko zase, bylo tři roky, teda tři měsíce bylo úplný sucho, vyjde v hlavě dva a zrujnuje to všechny rekordy a mělo to nějaký pátý největší otvírák ever. Prostě za Avatarem, Avengers, Titanicem, jo. A prostě poje to na miliardu a půl. To jsem mi byl minulý rok, to vypadalo bídně, bídně, bídně. Barbie a Oppenheimer, mega event, prostě ty volej. Tvoji rodiče vole šli do kina, do kina vole, prostě jako holky v grupách vole šli do kina, prostě. Jo. Že fakt jako prostě, že teď jako vona je spousta filmů a ty řekneš, ty vole Furiosa, já jsem fakt nadčený A pak zjistíš, že co je jako nebo kdo je Furiosa, vědějí vlastně jenom lidi, který mají fakt rádi filmy. A je to prequel na film, který vyšel 9 let zpátky, který už jako taky jako zase nevydělal tak moc v kinech a stal se jako kultovkou až jako vlastně později, že jo. Ah, Tyle, Nexponá nový video, ale má jiný má to peta. A ten je na hodinu a půl. Pro jediný, co má kvalitu, jsou animáky a pak jsou tak tři konkrétní režiséry a decid. Nesouhlasím. Nesouhlasím. To, co si popsal, jediný, co má mainstreamový zájem, nebo respektive to, co zároveň jako je má kvalitu. A zároveň to jsou jako super známý značky. Ale jinak těch jako kvalitních filmů je Fortuna. Ale ono taky jde o to, že ty máš prostě pro A24. Tady jde o to, že fakt máš toho obsahu online tak strašně moc, že to ani nestíháš sledovat. Ani to nestíháš prostě, ani to nestíháš jako sledovat. Ty máš takových, ty máš takových streamů, ty máš takových eventů, tak málo času, že vlastně už jenom ta cesta do kina na něco, co nevíš, jestli bude jako banger nebo ne. Pro mě je to více časové náročnosti a tomu, tomu komitmentu, že fakt tam jako musíš do toho kina vyrazit, na se, tohle to s někým optimálně to domluvit, protože hromada lidí nerada chodí vůbec jako sama do kina, je to prostě sociální společenská záležitost. Je pravda, že ten masivní pád návštěvnosti kin přišel se streaming službama a covidem, ale přijím, že už několik let předtím se do kin začalo chodit čím dál míň. Jo, když se podíváš na stavě, můj o tom píše krásně, pík, pík prodaných stupenek, jako vstupenek, ne trže byl někde v roce 2001, 2. Když ještě jako začínali hodně DVDčka a tohle 100, tak byl pík. Od té doby počet prodaných vstupenek, čili kolik lidí dojde do toho kina, se snižuje už 20 let v kuse. To je opravdu jako trend, který se snižuje. Důvod, proč i tak mohli Avengers udělat skoro 3 miliardy Avatar a tohle, je primárně ne, že by na ně dorazilo takový obrovský množství lidí, ale protože prostě skokově šly ty ceny na díky inflaci, tak prostě se dokázali dělat jako nový finanční rekordy, ale návštěvnost, co se týče počtu fakt jako lidí, dřív třeba v devadesátkách byly filmy, co měly návštěvnost třeba 50 milionů lidí, že, jako dorazilo na ten film. šestý smysl, že vidělo, že? šestý smysl vidělo 70 milionů lidí, vydělal miliardu, protože stupenka nestála tehdy v Americe 20 dolarů, že já nějak nechávám, protože píše, že něco bude pouze v kinech, když měsíc na to je to na všech streamovacích platformách. No o tom jsem mluvil, no. Že vlastně jako ty vole, oni už za covidu, když šla Duna ve stejný den do kin a zároveň na, na HBO. Že na to lidi nechodí do kina, že jo. Když prostě zase, teďko ten Fall Guy, Kaskadér s Ryanem Goslingem. Tři měsíce online, kampaně, hype, bannery všechno tohle na Times Square, samej Gosling, vole. Pak ten film vyjde a první víkend jako je nic moc s tržbama a oni... OK. A za dva a půl týdnu od premiéry Fimexu to bylo na streamingu. Nebo ne na streamingu, ale na placeném, že, že, si to můžeš rentnout ten film, že jo, za nějakých těch 15 dolarů někde to, kde oni to mají, že jo, na tom Google, Google Movie, co tady je, nebo na Apple a tohle. To je jako maras, ty vole. To je jako, to je extrém, no. to pak jako, vole, ty, ty lidi vlastně ty jim ukazuješ, hele, drtivá většina filmu je do měsíce, si můžeš na ně podívat doma. Proč jako se hnát do toho kina? Oproti tomu, ty opravdové události si držej ty vole tu exkluzivitu, vystřed, vysmilej rok, Oppenheimer, Oppenheimer ty vole, šel do kina v červenci a oficiální vlastně online release ve 4K byl ty vole, jestli v prosinci, v listopadu, tam fakt jako bylo opravdu jako dlouhý okno. Duna jednička byla simultánně, no, to bylo v době, kdy během covidu 2021 ještě tak dělalo HBO, dělalo všechny Warner věci, šly day one, no. Fakt jako dřív, dřív, než se film dostal na DVD, nebo na VHS, bylo půl rok čekání, a to vydání na VHS, nebo na DVD mělo ještě samostatný jako hype, když to byly velké firmy a mělo, filmy a mělo to bonusy, behind the scenes, jo, všechno tady to, že jo. Dneska je to prostě ty vole, oni mají, hele, každý musí být streamovací gigant, tak prostě ty filmy jsou od, ty to, to odkladiště na ty filmy, jakmile se jim jenom trochu nedaří v kině. Čímž ale ty jenom vytvoříš to, že ty lidi jsou na to perfektně navyklí a je pár filmů, na který jako prostě potřebuješ jít do kina, protože na ně třeba jinak budeš čekat čtyři měsíce, než se je pustíš doma. Já tu, udělat tu, kinu, udělat tu návštěvu, návštěvu, kina zajímavější je definitivně to, na o čem se jede, protože třeba od covidu strašně vroz, vzrostla návštěvnost IMAXu. Že už lidi jdou do kina, tak nechtějí sedět v sálu, jako je tady jednička, kde to prostě reálně to plátno je velký, ty vole, jako tři moje televize naskládaný na sobě. Jako to není moc. To jsou prostě malý artový sály a ty vole, to už si to fakt můžu pustit doma a ten zážitek není mimo ten popcorn zas tak odlišnej proto vzrostl hodně procentuální podíl IMAX stupenek, že když už je vole bomba, tak se prostě, tak prostě Dolby Atmos. 4DX, který furt promujou, je hodně populární. Já to jako nemám moc rád, ale byli jsme na tom na Harry Potterovi a je to vlastně zábava. Denis vždycky říká, že některé filmy, co dělají třeba premiéru ve 4DX, teď Bad Boys, že tam vohulili ty efekty na desítku prostě. A teď ty vole Will Smith se tam honí někde voje po ulicích Miami a fakt to s tebou mlátí, lítá to tam a ten film je prostě, že to jsou takové blbosti, kde tak se jako to není nějaká ty vole artovka, nějaký intelektuální film, tak je to super zábavný, to 4DX, pro jako ty lidi, co tam chodí, jak si to strašně chválej, že jo. Theater Deluxe, ale VIPčko na chodově, kde je dobře, stupenka stojí 700, ale máš catering předtím, než se ty vole takhle, máš neomezený množství popcornu vedle sebe na stolku, nemusíš nikam chodit. Dnesky si dáš nohy nahoru, ty vole lehneš si a dáš si film do prdele, že jo. Prostě jako maximální pohodlí, že fakt jako jak ten zážitek, přesně, jak ten zážitek ty v tom kyně můžeš upgradenout, aby to jako dávalo smysl. Aby si udělal ten, znova jako vlastně dohnal ten rozdíl toho kina versus toho, co si můžeš udělat doma. Tak to je jako momentálně cesta. Není to jako zlevňování klasických stupenek. Bohužel, oni jsou smířeni s tím, že ta návštěvnost bude prostě jako klesat, ale oni, oni chtějí prostě víc tě, z těch prémiových sálů a víc jako, že když už půjdeš do kina, když už teda jako půdeš. do toho kina, tak prostě půjdeš na opravdu jako experience nejenom jako ten film, ale i jako to, do jakého sálu půjdeš, IMAX, Dolby Atmos, 4K, všechno tohle. Yep. No nic, já si myslím, že je čas se rozloučit. Moje dvě ráno. Do já už moc často nechodím, ale po každý obří zklamání z kvality obrazu ani zdaleka se nemůže srovnat s kvalitním HDR TV. Jo, ta velikost plátna, v těch jako, v tě, jako, když nejdeš v Praze na 4K prostě promítačky nebo do IMAXu, tak třeba tady prostě v Liberci v některých Cinema City sálech je vidět, že už mají prostě, že ten jas je strašně nízký, že už to mají vypálený, ty žárovky, že už jsou prostě zralý na výměnu, všechno tohle, že už to je prostě fakticky je to vybledlý, je to vybledlý, není to ostrý a prostě je tam fakt jako problém ten jasno. V Liberci boje, no, ty je trdy lax, ale až v září. Tam předělávají jako jsou vrchní patro celého. Takže tam je Sinestar. Já si ještě pamatuju, když jsem si chodil počáka kazety s filmama, nebo si vždycky připravil rekordy z to když mě dál něco v televizi. Jo, no. Hodně lidí si neuvědomuje, jak jednoduchý to mají, co se filmu a seriálu týče. Tak to je ale se vším právě, že jako ty vole, naopak máš, máš Spotify a máš všechny songy ty vole od známých umělců na planetě. Takhle jednoduchý to je. Žádný vypalování, žádný kopování CDček, nic takového. Dělej! Je jako by ten přístup vlastně k, multimediální audiovizuální zábavě je dneska prostě tisíckrát jednodušší, než byl 20 let zpátky, 50 let zpátky by je, že to vytváří to, že ty máš jako všechno a nemůžeš se rozhodnout a zůstat komitnutý k tomu jednomu obsahu. Děkuju moc, Shadow Kora. Děkuju. Proto, a to je jeden třeba z důvodů, proč je to kino dobrý, to kino je super v tom, že já ty vole mě 20 a prostě pustím si film a když si fakt řeknu, toto je film, který chci vidět, těšil jsem se na něj hraje tam tenhle herec, tak zahodím ten mobil a fakt na něj nesáhnu dvě hodiny. Ale jak jsem doma na gauči, já odkoukám půlku filmu a když to není jako úplně ty vole banger, tak jsem třeba na mobilu na Redditu a sleduju to a to je napíču. jo, Když jdeš do toho kina, ty děláš vlastně komitment sám se sebou. Hele, jsem v kině, budu se kurva podle ty vole toho chovat. Jdu do toho kina, mám koupený lístek, dvě hodiny prostě nebudu na tom mobilu, zůstávám v kapse. Jo ale hej no, byli jsme, byli jsme na Duně, že jo, v IMAXu prostě, když dělala Denisa premiéru a tam na některé filmy jsou ty, jsou ty uh, co ti vezmou ten mobil a dají ti ho do sáčku a ty ho nesmíš rozbalit, protože oni tam stojí a mají ještě ty UV jako prostě brejle a reálně tě sledujou, že jo. Ty vole, tam máš pak jistotu, že fakt tři hodiny, co Duna trvá, ty ani nemůžeš se podívat na ten mobil. Jestli někdo volal, jestli někdo ty vole prostě, jo. Jako kamaráde, to je docela dobrý test toho, jestli máš brain rot nebo ne. Pro já zhruba prostě po jako hodině té duny jsem si říkal, ty vole, mrknu se rychle, kolik je hodin, nebo, nebo ne, to mám jako hodinka, mrknu se rychle, ty vole, je by na stáč a jednou, o oh, já nemůžu, vole, já to vlastně mám v sáčku. Ší, to už mi začali zoomí, schápeš? A pak jsem to dokoukal a bylo to boží, vole, ale taky jako prostě, je to dobrý test toho, jak moc se špíči s tou pozorností a s tím brain rotem. Typka na dvě vedle mě proskrovala 15 minut Messengeru. Jo, jo, ta kultura už taky jako umírá v tomhle tom, protože jsem to, jsem to říkal pro jeden, říkám, hele, ty vole, můžeš mi zjistit, kdo seděl dvě řady před náma, jako přesně. No tam byly nějaký ty vole, tam byly nějaký holky od distribuce, to jsem nerozhodovala já, a říkám, aha, to dává smysl. Tam byly dvě holky a byly celou dobu na TikToku a na Instagramu, ale fakt jako prostě oni se dívali, tři minuty na toho Goslinga a každý tři minuty periodicky vytáhnuli mobil, a stejný kruh dopaminový. otevřeli Instagram, potáhnuli to nahoru, jestli tam jsou nový stories, pak otevřeli prostě, pak TikTok, potáhnuli to, jestli tam je něco nového, a zase to zavřeli. A já říkám, schválně, jak dlouho to vydrží teď. 4 minuty, vytáhnula mobil, odevřela Instagram, potáhla to dolů, mrknula, jestli tam jsou stories, to samé na TikToku a na Facebooku, zandala mobil. Bez prd nej, jako nejtřeba delší v okno, když tam byla nějaká ty vole scéna, kde se tam jako prostě nějaká milostná scéna nebo nějaká akční, tak bylo třeba sedm minut. Ale jinak fakt ta holka oscilovala 3 až sedm minut bez mobilu, bez čeknutí toho, jestli je přidaný nový story, jestli tam nesvítí kolečko, který neodkliknula. Říkám, to je masakr ty vole. A to jsou jako fakt pacienti, který by měli takhle jako vzít, takhle jako vzít z té premiéry, a vzít je někam na víkend, placený ty vole prostě tvým zdravotním, na dopaminový detox. To je masakr prostě, co tam jako fakt bylo. A nejhorší je, že když někdo takovýhle sedí přímo pod tebou a ten mobil ti svítí ty vole v tom sále do ksichtu takhle, jako prostě i když teda přes dvě řady, tak ty to vidíš a nemůžeš se na to přestat soustředit, vole. Děkuju, Kora, děkuju za 2700, děkuju. Takže tak, no. Jako... Ty vole, já mám jako, já mám aspoň tu slušnost, že když ty vole říkám, dobré, tak já si jdu podívat, jestli jako ty vole, jako něco to, tak z toho filmu odejdu, jdu na hajzl, tam se mrknu na Instač a zase vychčiju se a zase přijdu zpátky, že jo. Kvůli, cool, jde s tím něco když tam někdo furt s mobilem. No na premiérách, na premiérách se normálně prostě, jak říkám, zavírají do těch sáčků. Se zavírají do těch sáčků a ty prostě k němu nemáš přístup. Jeden z důvodů, a už jsem o tom mluvil několikrát, jeden z důvodů, proč tool shows mají ten punc kovosti a toho, že vstupuješ do jiného světa je, že tam je nulová tolerance, nulová tolerance na mobily. Takže ty prostě jsi na koncertu a ten mobil tam není. Prostě ty sleduješ dvouhodinovou show ve tmě a není tam jediný skurvený mobil. Jo. Mě překvapil rokáč, že hlavní stage byla skoro bez mobilů. Jo, jako jo, na tom rokáči taky byli lidi docela jako fakt málo, měli mobily, hlavně ty v těch pitech a podobně. vždycky, když byly nějaký ohňostroje nebo něco, nebo finální song, byli mít Horizon, tak si to jako točili, ale jinak to jako bylo hodně, jako bylo enjoymentu, no. Tady to někdo psal? Jo, já byl minulý rok v Amsterdamu na stand-upu Kevina Harta, kde sáčkovali mobily a lidi kolem nás byli tak v hajzu, že svou pořád házeli do stran, klepali nohama a museli si povídat, aby to vydrželi. Joe Rogan o tom mluvil, Joe Rogan to na, Joe Rogan to na svých standupech dělá taky. A nemohl si to vynachválit. Že jsou přímo, jsou takový přímo jako tašky na magnetický ten zámek, kam ty si dáš mobil, security, a ten zámek tam je a když ho násilím odevřeš, tak to je jako prostě upozorní security, ale jinak ty musíš výjít z toho sálu ven, kde, jsou, kde je to v okruží, třeba jako v a záchody a tam jsou stoly, kde ty to můžeš dát a ono se jí to odemkne bez toho, aby to někoho upozornilo, jo? A já říkám, ty vole, to je super, že už to je na standupech, -upech. Tool to dělaj a po Tool reálně už jsem viděl, že, to dělá, že už to dělala ještě jedna další kapela nebo dvě že už to tak mrdá, že vlastně, když vidíte, že to jde jako enforcovat, takže to, takže na nějak na filmový premiéry se to dělá primárně z důvodu teda nahrávání, ne, aby tam lidi nezumrovali, ale máš to jako v nějakých koncertech, se to dá a vlastně to. Co se mi líbí třeba, a to je zase úplně jináčí vodnož zábavy, berlínský noční kluby jsou tímhle proslují, že je určitá odnož berlínských klubů, kde ty lidi chtějí jako prostě dělat různé věci. Drogy, vole, zvlíkání, tohle všechno. A ty nemůžeš vstoupit do toho klubu bez toho, aby ti přelepili kompletně mobil. Ty na ně můžeš být, ale musíš mít přelepenou kompletní kameru. Oni ti ty, vlastně ty samolepky a máš ty to přední, zadní kameru máš prostě oblepenou. Někdo příště zabude kemku do čepice. No dobrý jsou ty meta braille. Mikiři teďko měl na té premiéře a natáčel, natáčel si komplet stories přes braille jenom. To odlepím ne. E, tam je dobrý, že ty Němci v těch nočních klubech, co tam chodí jako regulérní gasti, ta kultura, oni ji udržujou. To znamená v případě, že oni tě uvidějí, že ho máš odlepenej, oni tě nahlásejí a oni tě prostě vyhodí. Je to prostě neslušný. Je to neslušný, ty když jdeš do toho klubu s tím, že je dobře, bude se tam fetovat, bo uvidíš tam věci, které si ti nemusí líbit a které nemusí být legální, tak prostě ty Vstupuješ jako do toho s tím, že hele, já jako prostě souhlasím s pravidlama té hry, nebudu mít jakýkoliv audiovizuální záznam prostě. Chci být jako součástí toho na jeden večer, ale prostě nepotřebuji to jako to, chápu jako, respektuji vaše soukromí. Ty Raybany odmety ukazují neskutečně dobře na to, jak je ta kamera malá. Jo, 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 já jsem koukal na, ty, na, na to, co měl Mikýř. ještě nějaký video a reálně ta kvalita je jako super. Nevím jak zvuk, ale hej. To je jako to, to je paráda. Nedělají to i tool, že? Jo, to jsem, to o tom jsem teď mluvil, no, před chvílí. Tool, tool má už ty vole, podle mě tak více jak 10 let. No, no, 10 let, podle mě, nevím, jak, nevím kdy přistali pouštět lidi, ale tool už tak 10 let prostě mají striktní no, jako no kamera policy. Minimálně od toho roku 2019, kdy tady byli v Praze a předtěsně před Fear in a killem. Tak ty jako to, tam fakt ty se hlavně nebojí opravdu ty lidi jako vyhazovat. Tam prostě, tam strašně moc ty vole refundů, řešení a podobně. Ta security musí nenávidět ty tool, protože ty vole, oni opravdu jsou jako v tomhle tom striktní. Ten jejich tým a oni jako takový a setkáváš se s tou arogancí těch lidí, že oni jsou to schopní refundovat a jako fakt se s nima hádat, hele, já jsem si koupil lístek, to objektivně prostě pro mě právně znamená, že já mám právo na to si vyfotit nebo natočit tu kapelu. Ne, fakt neznamená, pane, vy jste souhlasil, že oni fakt, když kupuješ, když kupuješ kurva lístky na tool, ty reálně, jak tam odškrtáváš ty boxy, ty i musíš odškrtnout to, že souhlasíš s opravdu s tím, no audio, visual a že prostě budeš moc být vynesený, v případě to porušíš, bez jakéhokoliv nároku na odškodný a bez možnosti být spuštěný zpátky jako do sálu. Strašný voser ale ten výsledek je fakt takový, že opravdu seš na koncertu, kde je 20 tisíc lidí a nikdo není na mobilu a připadáš si, hele ty vole, tak takhle asi to nějak vypadalo ty vole, když naše rodiče chodili na koncerty. Nebo když si chodil ještě třeba na přelomu lidí na koncerty. Krása prostě. Slyšel jsem, že tady je nějaký bangerový deficit. Je čas umřít! Je čas, abych já byl vykoupen. Abych byl propuštěn ze své služby. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tohle je konec! Radáne! Poražen v tangách, nula armoru, jenom můj penic, chycen jednou nítí. Na dex byl nula prostu, nula rotu, nula samonu, nula mimiktery. Osmínáct zlomeno dvacet, Pídu. Jsem svobodný, konečně.